Μαχα πάει από εκεί. Θεού. Μαχα, έτσι εσύ. Μετά από την σειρά, στην σήμερα, εγώ θα πω. Να το προσέξω. Otočíme hned, chlapi. Chci chodit bez blesku možná vypověď. Ne, já to natáčím. Jo. Vy jste si pak mohli chyby kritizovat, ale... Dneska, Rody! S kým Marťo? Nebudeme couvat před nima. Necouvat, jo? Hej! Povídáme si kapte. Jak mi chalé? Láďo, blíž k němu. Tak se vyměňte, Viko. Pojď. Přidáme chlapy za chvilku, jo? Oba dešli. Dobrá byla. Bronza. Víš, tak němu někdo. Dobře, kluci. Je to vlevo. Roztahni! Tak. A narak. Dobře, prosím, dobře. Tak. Dobře. Dobrý aut. Mají vrát. Pomalu. Thank you.
Sám Honzík, sám běž. Dále ti do Honzo. Dobře to bylo. Oddělte si hráče před náma. A roztáhněte mu to. Z devítky na devítce. Zbytečný. Martin, ale dobře si to postav, jo? Kdyby si Martin zadval, že tam může jít, ty vole, že tam jde, tak... Pavle, spíš hráč tam asi možná. Pavle, tam bude přihrávat, tam bude. Dobře. Dobře. A ukážeme se. Po zemi, Michal, tak. Zaraz někdo zara, jo? Láďo, se běhne ti. Dobře, Martin. Dobře, roztahněte to, chlapi. Honza. Klidu, klidu. Honza. Ne, ono, pojď. Teď. Ono to. Zakonči. Dobře. Výborně, výborně. Obsadíme. Jasně, jasně. Mluvte si. Náš bude. Pojď hrát. Kraj. Tady hráč hned. Zada. Dobrý, to je ono. Je ono, Láďo. Hezky. Výborně, Martine. Hezky, dobře. Láďa tam jde, Tomáši, Láďa šel. Pěkný. Pojď ještě. Druhá! Já, škoda, ty jo.